Přeji vám krásný den a vítám vás u posledního říjnového dílu Hustopečského magazínu. Tentokrát jsme se byli podívat na bramboriádě, kde děti tvořili, soutěžili a pochutnávali si na pečených bramborách. Stavili jsme se i za karatistou Vojtou Soukalem, čerstvým mistrem Evropy, a zaměstnanci mikroregionu Hustopečsko nám představili místní akční plán rozvoje vzdělávání. A v jedné reportáži se ohlížíme za oslavami z tého výročí vzniku Československa během tohoto roku. Bramboriáda patří už mezi stálice programu Centra volného času Pavučina. Svůj čtvrtý ročník oslavila rekordní účastí. Děti a rodiče zjistili, kolik zábavy se dá s obyčejnými bramborami zažít. Mikroregion Hustopečsko slouží jako platforma pro vzájemnou komunikaci nejen mezi obcemi. I z tohoto důvodu má na starosti místní akční plán rozvoje vzdělávání. Ten nyní zahájil svou druhou etapu a kromě několika výzev nabízí řadu projektů určených na podporu vzdělávání. 14-letý Vojtěch Soukal je nejlepším karatistou ve své kategorii na starém kontinentu. Mistrem Evropy se stal na turnaji v Portugalsku a společně s dalšími karatisty z Čech vyhrál i v disciplíně kata týmů. 100 let módy, 100 let hraček nebo třeba 100 let sportu. Velmi originálně slavili z té výročí vzniku Československa žáci a učitelé ze základní školy Nádražní. Každá třída měla svůj vlastní projekt a nechyběla dokonce ani spartakiáda. Na závěr školáci v bílých, červených a modrých tričkách vytvořili živou českou státní vlajku. Rok 2018 se nese v duchu oslav z tého výročí založení samostatného Československa. Hustopeče, které mají silnou vazbu na prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, se k oslavám během roku připojili výstavami, přednáškami, pietním aktem i finanční podporou dokumentárního filmu. Tento magazín je již u konce. V příštím díle se podíváme na polikliniku, která má hotové zateplení, a nahlédneme, jak pokračuje rekonstrukce zázemí krytého bazénu. Navštívíme děti na podzimních prázdninách s pavučinou a přineseme vám reportáž z ustavujícího zasedání zastupitelstva našeho města. Mějte se pěkně, těším se na viděnou.